Nevíte někdo, mně se včera stalo, že jsem tiskla takovou spirálu jsem tiskla a najednou prostě se mi stala taková věc, dávám to tady. No a prostě jak jsem vám to tady dala, jak jsem vytiskla tu spirálu, tak se mi stalo prostě to, že se mi to tady úplně všude dalo a nejde mi to vyčistit. Trysku jsem trošku vyčistil, tady mám prostě druhou, ta je pokažená a prostě mi to nejde absolutně vyčistit. A když jsem to tam dal, tak mi to tam hlasilo něco, že prostě tam nejde nastavit ta teplota. A já jsem to tam zkoušela jako nastavit pak ručně a prostě pak mi to tam furt psalo, že to nejde nastavit teplota. Takže nevím, ale prostě zkoušela jsem to všem to udělat a prostě to nejde. Takže jestli to někdo víte, tak určitě to napište do komentářů, ale prostě to vůbec nejde. Vůbec to nejde, víte? Absolutně to nejde. Tady to mám někdo až úplně vzadu. Úplně až někdo vzadu. Vůbec to nejde, takže nevím jako co s tím. A tady, to jsem teda uspravil a tady jsem prostě úplně zadrhl šroubek, to už jsem teda spravil, tady mám někde druhý. A tu spirálu, jak jsem tiskl, prostě nevím, tohle jsem to a jenom tam druhý šroubek. Musím najít tady. Tady prostě druhý šroubek tady mám. A jako nevím, no. Tady teda ten, prostě co jsem tam trošku zlomil. No a tady je teda prostě, co bylo v tom a to bylo takhle to bylo úplně v tom celý. Takhle. To jako nešlo vyčistit, ale nějak jsem to pak vyčistil. Takže kdyby to někdo věděl, tak to určitě napište do komentářů. Takže čau.